Dámy a pánové, já vás vítám u zasněžené 16. epizody. Pokud prožíváte takový lehký deja vu, tak se nelekejte, hned to vysvětlím. Ještě než úplně začneme, tak bych rád tady přivítal nějaký nový členy, nějaký nový podporovatele. Jmenovitě je to Mac 74 Leon, Ladík Tažík, Tazik, nevím, jako připomeň mi Davey do komentářů, jestli ti komolím jméno, Lord Kuhn, a myslím, že Vendu Daňka, Honzu Mytisku, Kate Chibi a další už jsem zdravil. Jo, takže díky moc všem, co mě takhle jako podporujete, co mi posíláte nějaký koruny. Jo, jako bonus teda máte nejenom, ale asi hlavně ty předběžný videa. Jo, takže, no, takže tak. Jo, ještě vás sem hodím všechny někam na obrazovku, to bych mohl potom dodělat, až to budu editovat. No. Co se týče tohodle, jo, tak proč vlastně začínáme tam, kde začínala minulá epizoda? Důvod je takový, že jsem přemýšlel, což většinou nevěstí nic dobrýho, a došel jsem k tomu, že vlastně tady tu separačku a tu recyklačku, co jsme si minule naplánovali a víceméně jako separačku postavili a tohle rozestavili, takže vlastně nepotřebuju. Jo, že jako není problém, že tady v tom popelu je troška konstrukčního, trošku kovového odpadu, jo, protože já to vozím sem na ty skládky, jo, a tady jako je něco jako 3 tuny, takže řekněme, že i když jako i na ostatních bude plus minus stejně, tak máme něco jako za 5 let jako odpadu, máme něco jako 10 tun tohodle odpadu, jo, takže ono, když si potom postavíme jednu tudletu, jak řekněme, další jako free skládku a odvezeme to tam, jo, tak tam toho narveme jako 140 tun, jo, asi máme 10 tun, řekněme, i když to bylo za 2 roky, jo, tak jako je to 14x tolik, to znamená, že dalších jako 10, 15 let to můžeme skládkovat na jedné skládce a nemusíme řešit nějakou separačku, nějakou recyklaci, jo, kdyby to město tady byla nějaká ocelárna, která ten kovový odpad bude produkovat ve velkým, ano, dává smysl mít recyklaci, ale my jako nám tady v podstatě nic nedělá kovový odpad. Možná trošku tady nemocnice, jo, která ho má tady v tomhletom jako nebezpečným odpadu. Jo, takže to je jako, nevím prostě kolik toho vyprodukuje za rok, jo, jestli jako kontejner nebo 2, ale ve výsledku je to jedno. Jo, takže co teda, tak ono jako ta samotná separačka stojí něco jako vlastně 60 tun oceli. Jo, tohle stálo taky něco kolem 50-60 tun oceli, jo, takže vlastně na tom ušetřím 100 tun oceli, což při aktuální ceně, která je něco kolem 300 za tunu, jo, tak je, znamená, že prostě ušetřím třeba 30-40 tisíc jenom na tom, že ty budovy nepostavím. A jako kdybych pokračoval tam, kde jsme minule skončili, tak už je mám postavený a zase by bylo blbý je bourat, jo, protože by se mi ty prachy nevrátily. Jo, stejně tak potom, no, ještě teda jednu věc, jo, to, že jsem si nahrál jak kdyby o jednu epizodu starší save, mohl jsem to udělat tak, že bych to video na YouTube smazal, protože ono vyšlo už pro členy, jo, to je ta výhoda těch předběžných přístupů, a nahrál bych ho znova a mohl bych tvrdit, hele, tohle je 15. epizoda a takhle to hraju na poprvý, ale nechci to dělat, jo, schválně to chci zahrát takhle, abych ukázal, že i já se můžu mýlit. Jo, jestli teda jako čekáte, že mám nějaký geniální plán, jak tuhle výzvu zahrát, tak jako nemám, jo, to vás zklamu. Jo, prostě já tak nějak hraju a tak nějak mi to zatím funguje. Jo, otázka, jestli to bude fungovat i dál, anebo prostě jestli třeba v roce 70 skončíme, že kolem to od roku 68 do, já nevím, 72. jsou tam takový ty nejtěžší úkoly, mi přijde. Jo, když tohle přežijeme, tak potom to už nějak asi půjde. Jo, uvidíme, ještě jako možná třeba to nepůjde, jo. Ale chci jenom říct, jo, že i já jsem sakra člověk, i já můžu dělat sakra blbý rozhodnutí a i já tuhle výzvu můžu failnout, jo, takže jako navíc myslím si, že je to celkem pravděpodobný, protože nejsem nějaký extra jako prohráč tady jako v Sovětech třeba. No, nicméně, pojďme se do toho postupně pustit, protože mám tady toho spoustu. Jo, první, co jsem chtěl, tak vlastně zrušit, ať mi naváží materiály sem. Jo, protože ono sice už tady něco je navezený,
Jo, nebudu kvůli tomu zase jako nahrávat ještě oddíl zpátky. Ale jde o to, že v podstatě tyhle skladiště zatím potřebovat nebudu. Jo, jde jenom o to, jo, že jako ta myšlenka zatím je, že sem dojede vlak, vyloží se do skladiště a pak nějaká distribučka, já nevím, například tahleta, jo, to vezme ze skladiště a odveze do vězení. Nebo někam jinam, jo, zatím to vozí jenom do vězení. Jenže my tady máme hranice a tak jako nemusíme mít jako jeden spoj hranice sklad a pak sklad vězení, ale můžeme zrovna to naložit na hranicích, odvést do vězení. Jo, tohle bude mít význam v momentě, kdy si ty věci budeme produkovat někde dál v tom regionu a budeme je sem vozit, abychom je měli na skladě a nemuseli je kupovat. Jo, takže proto tyhle sklady zatím dávám jako pauzu. Jo, co se týče tady, tak tohle můžeme rozjet, respektive poslat tam lidi, jo, protože oni budou kupovat minimálně cihly. Co se týče panelů, tak na ty si postavíme panelárku. Je teda pravda, že v minulém roce jsem ty panely kupovat nemusel, jo, ale to už je jedno, jako nebylo to, že by to stálo tisíce, teda možná to nějakou tisícovku stálo, vždycky se na to můžeme podívat, jo, že za ty panely jsem dal něco jako 2000, jo, což není zase něco, co mi nás úplně hned zrujnovalo, ale kupovat jsem je nemusel. Jo, stejně tak budou nakupovat ocel, protože nemáme dolary, za které bychom tu ocel mohli kupovat ze západu, takže budou nakupovat postupně ocel, prkna si začneme vyrábět, jo, což tady vlastně, jo, můžeme začít budovat tohle. Co tady jsem chtěl, tak vlastně jenom tohle dát jednosměrný, jo, a no, potom sem natáhneme ještě elektriku. Jo, to udělám v momentě, protože zase někdo měl dobrý point, tentokrát ne v komentářích, ale na Discordu. Jo, že vlastně ono to jde natáhnout i vlastně jako takhle. Jo, respektive ono záleží, jo, tady jde o to křížení s tou silnicí. Jo, takže takhle, jo, mimochodem je zajímavý, jo, že z téhle strany mě to nechá. Z téhle strany to má problém. Jo, takže je potřeba občas zkoušet oboje, jo, že tady můžu jako, ano, můžu to udělat takhle, jo, ale můžu tady udělat trošku větší ten oblouk, tím pádem to vypadá možná trošku líp, jediný co tak tenhle přejezd je takový trošku delší, ale ve výsledku je to jedno, jo, ono původně jsem to chtěl udělat sem a tady udělat takový x-ko a potom o tady má jedna kolej sem, jedna kolej tam, ale udělal jsem to jinak, jo, takže tohle tady pak dává trošku větší smysl. Co jsme minule si teda tady plánovali, tak byla vlastně ta železniční konstrukční kancelář. Jo, tady jsme měli něco jako tenhle ten most. Jo, od tadyma jsme měli nějaký chodník. Jo, a potom tady jsme měli tu samotnou konstrukční kancelář. Jo, na tom v podstatě nemá smysl asi nic měnit. No, jo, trošku možná to stavím o kousek jinde, ale to je ve výsledku jedno. Jo, stejně tak sem si pak dáme nějaký ty kontejnery. O kolik jsou dražší, o moc ne. Jo, klidně si se můžeme dát i ty velký. No, je to ve výsledku šumák. Jo, tak zase si to otočíme, ať vidíme, jak se nám to napojuje nebo ne. Jo, tady je teda důležitý co, tak tady to mít jednosměrný. Jo, a teda ještě přemýšlím, že tu cestu nenatáhnem tadyma, ale spíš až tadyma. Jo, protože tady, když bude stát vlak v té, řekněme, na těch hranicích, tak potom tady ten přejezd bude blokovaný. Jo, takže to je taky možná něco, co jsme mohli minule udělat trošku líp. Jo, a to, že ten nějaký přejezd udělat vlastně tady. Tady prostě napojíme ty popelnice takhle. Jo, pořád platí to, že když bych potřeboval větší skladiště, tak sem to nějaký skladiště asi narvu. Jo, například tohle malý. Jo, někam sem se to prostě vleze. Případně, no, když bych byl hodně kreativní, tak nějaký štěrk bych dokázal třeba napojit i tady jako nějakým pásem přes řeku, jo, ale to asi fakt dělat nebudu. No, takže to je jenom to, co jsem minule tady měl a pak jsem to, no, díky tomu, že jsem si nahrál ten save, tak se to vlastně jako zrušilo.
A tady to prostě jenom nějak prokřižujem, aby se dostali na ty správné koleje. Od tady má. Uděláme dvojkolejku, aby tady případně mohli nějak se vyhýbat a tak. No, to je jedno. Jo, tohle jsme takhle měli minule, takže to tak taky necháme. Mimochodem mám tady poznámky, abych teda řekl všechno, co chci říct. Jo. No. Nejsem si jistý, jestli některé poznámky pochopím. Jo, tady jsme minule postavili tenhle ten barák, aspoň myslím, že to bylo minule. Jo, tady nám chybí kontejnery, kde máme navezené věci. Zároveň, co máme tady rozestavenou školku, jo, ty budou kontejnery nebo popelnice chybět taky. Takže vlastně další nějaký popelnice můžem dát sem. Zároveň, co si sem dám, tak si sem dám nějaký monument. Jo, ideálně teda tenhle ten. Tím, že je relativně novej, tak je celkem OP, bych řekl. Co se týče jako ceny na výstavbu a materiálu a toho, co vlastně jako umí nebo neumí. Jo, tady můžeme ty popelnice dát takhle. Jo, tohle samozřejmě necháme, ať to postaví. Jo, tady máme vlastně víceméně hotový ty kanály, jediný co tak tam chybí navést panely. No, takže to teď udělají a můžou to taky dostavět. No, co uděláme určitě, tak trošku posílíme tady hasičskou posádku. Jo, aktuálně tam dám něco jako 10 hasičů. Je to proto, že pokud znova přijde to zemětřesení jako minule, tak třeba tentokrát bych to mohl jako zvládnout zachránit. Jo, to uvidíme, buď to vyjde, nebo to nevyjde. No, chtěl jsem udělat ještě jednu věc, jo, protože od tady mají občas problém, jo, teď zrovna ne, ale občas mají problém dojít vlastně do bazénu. Jo, takže jim tady někam, protože tady je takový jako takový plácek, tak jim tady hodit nějaký sportoviště. Jo, otázkou je samozřejmě jaký. Jo, chtělo by to něco. O. Můžeme jim tady dát třeba tady basketbal nebo. Jo, něco takovýho. Trošku problém je, že to teda tady prolízá zase do toho kopce. Takže kopce se jednoduše zbavíme. Kde to zase bylo tady? Jo, otázka, jestli se dostanou k nějakým popelnicím. Jo, dostanou se třeba sem. Jo, takže uděláme něco takovýhodle, zrovna jim to napojíme na chodníček. A tohle by měl být schopný udělat jenom bugger, protože jsou to v podstatě jenom základy. Jo, takže tady budou mít nějaký další možnost sportovního vyžití, samozřejmě jenom když není zima. No, co dál? Hřiště hasiče jsem říkal. Jasný, koleje jsem tady upravil. Jo, ono teda to taky není úplně ideální, jako tady přes ty přejezdy, ale no, ono to nějak fungovat snad bude. Jo, už vím, co jsem chtěl. Tady někde, nebo ne, tady mám bagr, ten patří sem. A vlastně co, tak budem potřebovat co nejrychleji jet výzkumy. Jo, aktuálně nám tady jede vlastně výzkum na separaci odpadu. Jo, a tady nám jede výzkum, no tady nám výzkum nejede, ale já tady výzkum rozjedu. Jo, my sice máme něco jenom jako 16% vysokoškoláků. Jo, takže já co tady, tak tady trošku jako zvednu ty lidi a dám jim, aby zkoumali turismus. Jo, protože turismus možná bude jedna z věcí. Jo, tady mimochodem taky nechám 10, aby vyučovali a nechám lidi chodit i sem, aby se mohli jako vzdělávat. Jo, tady teda jako, dobře, tenhle, sice jsem říkal, že tenhle výzkum chci mít co nejrychlejc, ale udělám to takhle, ať máme víc vysokoškoláků. Kdy zase potom, když budeme mít víc vysokoškoláků, tak rychlejc budeme dělat potom ty výzkumy. Jo, a zároveň co, tak jsem chtěl jenom nastavit na lince, tady na týhle, co jezdí do destilérky,
tak jenom aby mi nebrali vysokoškoláky, jo, ať prostě vysokoškoláci radši zůstávají v tom městě. Ono stejně, ta destilérka má něco jako posledních, dobře, 600 tun plodin, ale co se týče tohodle, tak do žní to nestíhají, jako nebo takhle, do žní to jako vypotřebují a potom nebudeme mít plodiny, asi půl roku, jo, takže no, mimochodem potom by to chtělo tady třeba vyštěrkovat ty cesty některý, ale i když co máme, leden, jako mohli zvládnout no, tuhle cestu tím udělat štěrkovou, zároveň v podstatě cesty až pocáď, jo, až cesty pocáď jim uděláme štěrkový. Na čím jsem taky přemýšlel, že bych jim tady přidal něco jako tři pole, jo, protože ono je to sice sakra daleko od toho JZD, ale jako buď to stihnou, anebo to nestihnou. Jo, jakože v podstatě nás to bude stát nějakou naftu, ale když by to stihli, tak máme zase o něco málo plodin navíc. Jo, takže já jim tady vlastně, jo, ale jo, uděláme to. Jo, že jim tady přihodím něco jako tři pole. Jo, teď samozřejmě otázka jako jak, ale narvem něco, no dobře, jak jim dáme dvě pole, dáme jim je takhle. Jo, tím pádem, jasný, můžeme to připojit takhle těma polňačkama. Tím pádem to budete štěrkovat až pocáď. Jo, a budeme to mít vyštěrkovaný vlastně až pocáď. Tady mám ty traktory, ty tady zatím můžu nechat. Ještě si nechci pouštět hru. No a ještě jedna věc, co bych chtěl rozjet, tak je servis. Jo, protože když se podíváme na stav našich vozidel, jo, tak některý už se blíží jako já nevím, 38-37%. Což jako ano, do 50 to má ještě jako kousek, ale ono to nebude až zas tak dlouho trvat a k těm 50 se dostaneme, respektive jako můžeme sem koupit v podstatě nějaký jako vozidlo, které bude potom jezdit opravovat. Jo, můžeme si tady nastavit nějaký jako poměry, jo, tady třeba jako nepotřebujeme vůbec hliník, jo, a můžem to vlastně dát zavážet, jo, já co teda, tak tyhle ty dvě škodovky ty přepošlu už sem, že pro ně budu mít jiný využití, jo, stejně tak prostě nebudou obsluhovat sklad cihel a prken, jo, stejně tak tady cihly prkna půjdou pryč. Ale co si sem koupíme, tak si sem koupíme nějaký malý open hall. Jo, když si to dáme podle ceny, tak třeba tohleto GZ-ko na to bude asi dobrý. Jo, a to potom bude, no jako, tato IFA bude navážet všechno, kromě ocely. A ocel tam zaveze to GZ-ko. No, teoreticky se ho můžeme pustit zatím na pomalou rychlost. Jo, oni teda něco začnou dělat. Jo, než by toho měli až za stolik, no, jako něco. Něco na práci mají, jo, stejně tak třeba ten most, který jsme si tady myslím plánovali, tak ten taky zatím řešit nebudu, kde zatím není potřeba. Jo, aktuální cíl je teda vydělávat nějaký rozumný prachy. Ono teda, řeknu to takhle, jakože tím, že jsem odehrál něco jako navíc, tak vím, že pokud by nám jela ta destilérka, tak ta nám vydělá relativně solidní peníze. Jo, problém destilérky je, že prostě nebude mít plodiny. Jo, takže proto i ty dvě nový pole, mimochodem nám to udělalo novou oblast, ale to je asi jedno. Jo, co jsem ještě přemýšlel, že třeba někam sem, že bychom si dali druhý JZD, jo, zase nějaký třeba střední s nějakým středním silem a tady naházeli nějaký pole sem, protože tady to místo relativně je, eventuálně tady bychom mohli postavit nějaký třeba jenom dřevěný most a nějaký pole dát i sem na tenhle ten ostrov. Jo, a tím pádem bychom tady měli dalších jako pár tisíc tun plodin, jo, a mohli bychom je vlastně vozit sem a mohla by ta destilérka zase jet na větší obrátky a my jsme mohli sypat větší prachy na exportu alkoholu. Zatím teda to JZD tady jako necháme tomu půl roku třeba, jo, ale zatím to řešit nebudem. No a já co budu dělat? Tak vlastně teď jdu normálně hrát, jdu si hlídat všechny ty věci.
A co teda, tak budu asfaltovat chodníky ve městě. Jo, to je takový cíl, který asi je potřeba dodělat. No a dám to do nějakého timelapsu. A vy pak uvidíte to velmi, velmi zrychleně. Slunce nad oblaky, šumění lesa mrazu za lodí. Tak ale historie snadno poučí, nikdy si nespleteme srdce z papučí. Dokud nám srdce vidí, dokud oči vidí, to uzní a je, svobodná bude země. Tak, posunuli jsme se asi o 3 měsíce, prostě máme březen. No, možná kdybych to jenom tak rychle shrnul, třeba pro někoho, kdo ten
timelapse přeskočí nebo tak. Tak, máme zpátky postavený vlastně dřevařský průmysl. Jo, máme tady nakoupený auta, chodí sem lidi, mají odpad, mají kanalizaci, mají vodu, mají elektriku, mají všechno. Jo, takže jsme vyrobili nějaký první prkna, který by tady někde měl jet. Jo, zrovna jsem ho chytil, jak vjíždí do skladu. Měli jsme tady něco jako, já nevím, těch 50 tun, tohle myslím, že je první zásilka, jo, takže máme tady něco jako 50 tun nakoupených prken. Já jsem jim to nastavil, aby ty prkna prodávali v momentě, kdy jich tady bude aspoň 80%. Jo, ono těch 50 tun je 15. Hraju to na to, že prostě tyhle prkna jsou označený jinak, než tyhle prkna. Takže primárně, když si budou brát prkna na stavbu, tak vypotřebují těchto 50 tun. Jo, pokud to bude na prodej, tak budou brát i naše prkna. Myslím, že jsem to říkal i minule, pro jistotu to opakuju, protože už se ztrácím, co jsem kde říkal a co ne. Jo. Takže tímhle bych neměl porušit pravidlo o exportu, jo, protože těch 50 tun prken, které tady jsou, tak jako nikdy neprodám, ale použiju je na stavbu. Jo. Takže máme vlastně zdroj prken hotovej, jo, tím pádem vlastně i sedí tohleto, že u pětiletky mám odškrklý, že prkna vyrábíme. Mimochodem jsou 100% z našich zdrojů, kromě teda nafty do aut, ale ta se nepočítá. No, a ještě teda elektřiny, dobře, no, ale tak. No, co se týče těch cest a tak prostě snažím se dělat asfaltové chodníky po městě. Až budou hotový ve městě, tak přejdu na tuhletu oblast. Tady asi úplně tak potřeba nejsou, ke všemu většinou vedou cesty, ale tak dodělám to jenom pro pořádek. Jo, co teda, tak tady úplně ten štěrk nestíhaj, jo, takže ono, nebo tohle třeba zrovna dodělaj. Takže ono, tak jak budou dodělávat ty cesty, tak se ta farma dostane k těm polím, má nastavený autosearch, takže ona se ty pole najde, nemusím to hlídat manuálně. Mimochodem i tady přibyla ikonka, že můžete přehodit pořadí těch polí, takže už to nemusíte manuálně klikat, ale můžete si to popřehazovat, jo, aby třeba, já nevím, pole číslo 1 bylo nahoře a aby se to měli prostě takhle podle čísel. Pokud máte prostě OCD, tak to je něco, co vám asi udělá radost. No, jo, tady prostě nějak tak jako to doštěrkují spíš pozdějc než dřív, ale hele, co zasadíme, to zasadíme, co sklidíme, to sklidíme. Samozřejmě byl bych rád, aby toho bylo co nejvíc, jo, ale stejně, jako ta destilérka prostě nepojede celý rok, ať se budeme snažit sebe víc. Jo, takže není to něco úplně jako, na čem by mi stál svět. Jo, tady jsem dal, ať dostaví ty baráky, ať máme víc volných míst, jo, ať dostaví ten monument, školku už mají, jo, takže tady už děti chodí. No, tady teoreticky můžeme dát asi 10 pracovníků a těch dětí pohlídají víc, tady mají 15, tady to stáhneme na těch 10 taky. Jo, ono s těma řekněme vyasfaltovanýma chodníkama by se měli dostat do té školky i v podstatě od tady má, jo, takže mají na výběr, do které školky to dítě zavedou. Tady mají low health, jasný, protože tam došel přesně jeden člověk a nevím, co má aktuálně za problém, ale má prostě malý zdraví. No, nicméně, monument tady stavím protože žádný jiný monument, respektive tenhle monument má dosah tady, nemá teda dosah na tenhle barák, což je trošku mrzutý, ale to už neřeším, jo, ale tady, že tady budu chtít, ať bydlí hodně lidí, no, jako aktuálně je to 440 pracovníků, jo, což není až zas tak moc. Ale ještě nějaký domy bych tady dostavěl, takže stejně bych chtěl, aby tady bydleli lidi, tudíž ten monument, aby měli aspoň nějaký bonus k lojalitě. Ta lojalita je mimo jiné zvedá i štěstí z nějaký, no, o něco trošku. Jo, minimálně je to tady vlastně jako příčina, že máte minus 1% ke štěstí, jo, když mají malou lojalitu. Jo, samozřejmě tady můžete sledovat tyhle ty statistiky, jo, aktuálně je tam minus 1% ke zdraví kvůli znečištění. Zajímalo, co přesně, kde nám znečišťuje, ale ono je možný,
tady jim někde nepřetýkali popelnice, protože jak štěrkujete ty chodníky, nebo v tomhle případě asfaltujete. Jo, takže já třeba, když jim udělám chodník tady, jo, tak prostě tihleti se nedostanou k těm popelnicím. Jo, proto jim teda dám, ať tohle udělají s velkou prioritou, ale jako z baráku se dostanou tady tou cestičkou, kterou jsem jim tady udělal, ale nedostanou se k popelnicím, takže holt to háží do té své popelnice a musí to vyvést, no, prostě musí to vyvést popeláři potom. Jo, tady jsem rozjel ten servis, naházel jsem tam, ať tam vozí nějaký ty věci, dal jsem tam jedno auto, dal jsem tam tři lidi, aktuálně nepotřebujeme nic opravovat, takže až, ale radši ať to máme připravený, jo, ty tři lidi mě tam až zas tak nezabijou a ty materiály navozený taky ne, takže takhle. No, co se týče jinak všeho ostatního, mimochodem je pěkný, že oni dokážou, že jim dáte třeba nízkou prioritu, takže když to mají rozdělaný, takže si pro ten stroj zajedou a odvezou ho někam, kde mají třeba vyšší prioritu, to se mi líbí, jo, že to není, že by to, jako, že vám tady zůstane stát prostě buldozer a bude čekat, než mu dovezou štěrk a díky tomu, že je to nízká priorita, než ho dovezou, tak tam prostě ten buldozer prostě zestárne. Jo, tady jsem mimochodem naplánoval benzínku. Můžeme si potom zrušit tuhle nebo nechat tady obě dvě. Jo, jenom tak, ať tady máme taky nějaký palivo, ať nejezdí sem. A jinak kromě teda asfaltování věcí tady, tak máme víceméně. No, jako tady to nemáme hotový, jo, ale doděláme to pak tady. Ono, říkám, jak se ho dobře kontroluje, že si prostě otevřete přes tohle rychlý menu tu správnou kancelář. Jo, vidíte, co mají přiřazený, kde mají priority a tak dál. Jo, případně vidíte i zeleně vysvícený, na čem teda pracují. Jo, vidíte, že tady třeba pracují a tak. Jo, tady teda už dělají na polích, což je taky fajn. Jo, máme tady 13 tun hnojiva, to aktuálně tenhle rok už asi nevyužijou, respektive na podzim to využijou. Jo, myslím si, že ty pole zasadí tak, jak jsou. Jo, zase ta úrodnost bude prostě malá. Jo, 30, dobře, tohle je pohnojený zrovna, ale jinak něco jako, dobře, tohle taky asi bude trošku pohnojený, ale něco kolem těch 30-35%, taky asi zvládli pohnojit. Jo, co bychom mohli teoreticky udělat? Tak jim tady udělat distribučku, jo, potom tyhle vozidla, co tady máme, ty Mark Ečka, převelet do té distribučky a tady přikoupit kombajny, přikoupit traktory, ať zvládají víc polí. No, samozřejmě do té distribučky bychom koupili víc nějakých nákladňáků a dát jim, ať vlastně na poli nechávají třeba 5% úrody, která by nám to pole hnojila, protože by vlastně zmizela, přeměnila se na hnojivo. Jo, jenom chtělo by to udělat tu distribučku a no, zatím je to něco, co tenhle rok řešit nebudu. Eventuálně příští rok. Tak, tebe bychom, a ne, nebo ne, prostě máš barák sám pro sebe. Tady žijou 3, tady jich žije 60. Jeden nebyl schopný dojít do nemocnice. Což není, no pro 60 lidí to jako... Není to rozhodně něco, čím bych se chtěl chlubit, ale... Tihle dojdou už ke kontejnerům, jo, tihle už dojdou, to je dobrý. No, tady ty chodníky máme, protože jsme už asfaltový stavěli. Takže pojďme pokračovat směrem sem. A zase si to dáme zrychleně.
Posunuli jsme se někam do půlky roka. Víceméně ty chodníky máme, jo, respektive jako máme je ve městě. Jo. Jako můžete vidět spoustu zelených, jako, kde by se dal vylepšit chodník, ale většinou jsou to nějaký takový jako manipulační k nějakým kanálům a takovým věcem. Případně jsou to tady takový ty krátký propojky, který asi předělávat nebudu, jo, protože šlo mi hlavně o nějaký jako ty hlavní tahy, za prvý teda, aby lidi došli dál a za druhý ono vlastně auta potom jezdí rychleji, jo, protože tady po tom prašným chodníku mají auta maximální rychlost 15, jo, po štěrkovým nebo v podstatě i potom asfaltovým mají potom rychlost 35, jo, takže i to, co se stalo minule s tím zemětřesením, že to tak nestihli, tak díky těm chodníkům by měli jezdit trošku rychlejc, tudíž zase mají trošku víc času na to ten požár hasit. Jo, taky jsem proto tady vlastně zvyšoval množství lidí, co budou pracovat v hasičárně. Přemýšlím, jestli mám k tomuhle nějaký další komentáře. Jediný co, tak jsem si tenhle barák omylem odpojil vlastně od služeb. Tak jsem lidi přestěhoval sem. Jo, oni z toho nejsou úplně nadšení vždycky z toho stěhování. Ale ve výsledku by to mělo být OK. Jo, respektive tady jim chybí dodělat tenhle chodník, aby došli vlastně až do té nemocnice. No, v podstatě tohle je nejvzdálenější barák aktuálně od nemocnice, asi jo. No, tady jim chybí prostě pár metrů, aby to samozřejmě vyřešili chodníky s lampama, ale na to jim tak trošku jako kašlu. Tak, tady ještě potřebujou lidi. Jo, zvýšil se množství lidí ve škole a tak dál, prostě taková ta typická, řekněme, balanční věc, nebo taková ta udržovací fáze, kdy prostě si hlídáte, aby vám všechno fungovalo.
co se týče výzkumu, tak tady dodělávám jenom, aby mi znovu sadili stromy, když je pokácí, jo, respektive když odvezou ty klády z lesa, tak místo nich zasadí strom. Jo, to je jenom, abych nemusel se starat o ty dřevorubce. No a tady mi dojel vlastně výzkum turismu, tak jedu výzkum hotelů a v příští epizodě zkusíme rozjet nějaký hotel, jo, protože by to mohlo přinést nějaký koruny, respektive nějaký rubly. Ono víceméně jako i když nám teď vlastně nefunguje destilérka, protože nemá plodiny, tak tím, že nestavíme a vlastně exportujeme prkna a štěrk, tak jsme v lehkým plusu. Jo, takže co se týče peněz, tak pokud nebudeme stavět, tak jsme v klidu. Problém je, že to, že nestavíme, není v klidu. Takže stejně ty prachy potřebovat budem. Jo, ale teď jsme aspoň na tom takhle, že pokud nefunguje destilérka, pokud jenom exportujeme prkna, tak jsme v malým plusu. Jo, což jako musíme stavět, musíme expandovat, abychom stíhali pětiletky, jo, respektive aktuálně tu pětiletku zvládneme možná do konce roku 65, pokud se nám dodělají výzkumy, potom postavit tu paneláru není až zas takovej problém. Jo, samozřejmě další výzkum, který pojedu tady, bude právě na ten beton, jo, ale říkám, to tak nějak do konce roku asi zvládneme. Přemýšlím, jestli teda mám ještě něco tady rozestavěného, kromě tohle. No, to jsou takový, tohle je zase krátký. Že se můžeme taky poslat lidi. Jo, jsou to takovýhle jako vyloženě cucky už. Jo, co se týče těch silnic asi. Dodělali jsme štěrkovky teda tady, takže by to měli být tady schopni rychleji trošku obsluhovat. No, uvidíme, jak jim to půjde nebo nepůjde. Jo, v mezičase jsem se teda bavil tady tříděním polí podle čísel. Jo, čtverku máme tady. Jo, takže to máme aspoň seřazený podle čísel. Moje OCD plesa a je rádo, že to je seřazený. Tím, že máme vlastně dodělaný i to třídění biologický odpadu, tak bychom měli mít víc hnojiva. Ne nějak asi rapidně víc, ale o trošku víc. I tady jsem to vlastně vyštěrkoval. No, respektive můžeme tohle udělat ve štěrku, no to je ve výsledku jedno. Jo, můžeme si sem určitě naházet značky, kde nejsou. Jo, hlavně tady na tu jako hlavní. Jo, tady na ty boční, tam ať si dávají klidně přednost zprava, ale no, jako bonus by bylo pěkný to zrovna vyasfaltovat, ale nevím, jestli se mi do toho úplně chce, protože jako tohle ne asi, jo, ale tu hlavní vlastně udělat v asfaltu. Možná potom půjdem nějak, no, jako asfaltovat v zimě není úplně jako pěkný, ale potom třeba v zimě to můžeme vzít od konce. Tady potom jim uděláme nějakou obíšťku, aby se sem vůbec dostali. Co jsem chtěl teda naplánovat, taky tu vlečku sem, ale to si asi taky necháme na příště. Jo, a asi, no nevím, jestli teda budem expandovat tímhle směrem. Jo, v podstatě, co bych asi teda příště chtěl dělat, tak jet hlavně výzkumy, abychom si vyzkoumali geologickou mapu a koukli se, kde jsou ložiska. Respektive já to vím, protože tu mapu mám nakoukanou, ale chci to hrát tak, že dokud nemám vyzkoumanou geologickou mapu, tak nebudu plánovat, kde teda budem stavět další průmysl, jo, abych byl jakože překvapený, že nevím, kde ty ložiska jsou a ne, že mám teda odemklý. No, celkově tady by na tom, no, jako tady v podstatě mají už jenom ty svoje obvyklý problémy, takže ono tohle by mělo vylíst nahoru. Jo, vidíme, že průměrně to štěstí leze o nějakých 0,2%. No, tady teda, no, mají nějaký problém se znečištěním. By mě zajímalo teda, co kde znečišťujeme. Otázka je teda, jestli je tu geologii nebo ten beton, ale ono je to ve výsledku jedno, vyzkoumat musíme v oboje. Jo, potom si teda jako odemkneme i vlastně monitorovací stanici na znečištění, abychom viděli teda, co kde nám jako kouří. Ale no, to taky, než se k tomu dostaneme, tak to bude chvíli trvat. Víceméně asi, no, jsme možná někde tam, kde jsme byli. Jakože jsme teda o něco jako 3 měsíce později, jo, ale jsme někde tam, kde jsem chtěl, abychom byli vlastně jak kdyby podíle 15 a 16,
Jo, změna teda je, že nemáme postavenou separačku, recyklačku, ale na druhou stranu máme o něco jako 60 tisíc víc, jo, což se hodí. Máme tady tu benzínku. Když koukám, jak jsme na tom s časem. Ono stejně, i když to se stříhám, tak to do hodiny, nebo jako no, takhle, do hodiny se vejdu úplně krásně. Takže můžu ještě chvíli hrát. No, hele, zkusím se ho tady poterraformovat. Tady budu mít nějaký, jo, mám volný buldozery. Oni už to mají všechno hotový. Oni jsou šikovní, oni už to mají všechno hotový. Jediný co, tak tenhle ten most, tady můžem teda říct, ať taky postaví. Jo, tady mimochodem máme prašnou cestu. Jsme minule zjistili, že tady ten asfalt neudělají. Že je potřeba tam poslat bagr. Navozit nějaký panely. Ale tak zásobu panelů máme, takže aspoň je prodáme. Nebo ne prodáme, ale využijem. Jo, mimochodem, jedna auto plný 30 tun prken je 600. Jo, ono to fakt není moc. Ale jo, pořád je to o 600 víc, než kdybychom to neexportovali. To jsem taky udělal, tak tady jsem dokoupil jednu škodovku, aby teda vozí trošku víc toho nebezpečného odpadu. Jo, pokud se mi podaří nějakou chytit, která má naložený, zrovna nemá, no. Zrovna všechny vyjeli. Tak pořád to stálo něco kolem 1400, jo, takže uvidíme, kam ty ceny půjdou. Jo, spalovna to očividně spalovat jako stíhá asi v klidu. Jo, tady teda nějaký ten popel je. Ale to nevadí, to jako tohle by mělo být taky v klidu. Jo, takže jenom že jsem začal navážet trošku víc toho nebezpečného odpadu. Jo, ono víceméně, když se na to podíváme tady. Jo, tak co se týče exportu, tak jsme exportovali alkohol za 40 tisíc, jo, prkna za 10 tisíc, štěrk za 8. Jo, vidíte jako rozdíl cenový, že tohle je 500 tun, tohle je 1000 tun a stojí to skoro stejně. Jo, co se týče teda toho nebezpečného odpadu, tak to nám tenhle rok udělalo něco jako 68 tisíc. Jo, takže to není vůbec špatný. V podstatě nám to zaplatilo import paliva a oceli. No, možná ne, tohle je něco jako 67. No, vlastně jo. Takže v podstatě jako to, že importujeme nebezpečný odpad, který pálíme a skládkujeme, tak nám vydělalo na palivo a ocel za tenhle ten rok, což ve výsledku taky není vůbec jako marný. Jo, je teda pravda, že jasný, jídlo, bitumen a tak dál, ono těch nákladů je tady víc, ale no, od toho exportujeme ty další věci, že? Jo, takže tolik asi, jo, mimochodem už máme některé pole, už bude i sklizeň, takže už zase začneme vyrábět alkohol. Já jsem tady ty lidi nechal pracovat, jo, je to v podstatě asi jedno, no, až budou plodiny, tak pojedem dál a budem exportovat dál. Jsem zvědavý, jakou letos budeme mít sklizeň, protože oni tyhle pole většinou zaseli pozdě. Jo, myslím si, že to, no, asi to doroste, nejsem si jistý, jestli to sklidí. Myslím si, že spíš to nebudou stíhat, takže možná o ty plodiny spíš jako přijdem, než že by to bylo nějaký užitku. No, ale to je jedno. Hele, jako říkal jsem, ať to dopadne, jak to dopadne, důležitý bude potom další rok. Jo, mimochodem aktuálně máme něco jako 20 tun hnojiva. Kdybychom měli těch 200 tun nebo 270, tak by se mi to líbilo mnohem víc. No, nicméně, konec keců. Já jdu udělat tu vlečku. Rychle mezi nos, náš tak ať doletí.
Tak, podařilo se mi tady narvat nějakou tuhletu nakládací stanici. Jo, je teda pravda, že je to takový trošku, jakože jsem tady vyterraformoval tuhle brutálně kolmou stěnu. Jo, ta textura nevypadá nic moc, jo, ale prostě abych to jako jinak bych to tady prostě nenarval. Jo. Takže jsem využil to terraformování pomocí budovy. Jo, teď vlastně ty koleje potom teoreticky budou moc vést někam jako sem dál, ať už tady přes silnic, nebo tady kolem silnice, zase záleží, jo, tenhle terén, jestli půjde nějak rozumně zrušit nebo ne. Jo, z této strany vlastně není moc co vymýšlet, respektive tady si můžeme dát takhle větší oblouk. No, ještě co teda, tak tohle bude obousměrný, tohle bude jednosměrný, tohle můžeme nechat obousměrný. Jo, teď nějaký rozumný oblouk by to chtělo i tady. Jo, tady půjdeme někam. No, nějak takhle. No, tady mi to nechá trošku skopnout, ale tady to bylo lepší, jo. No, taky trošku tam udělat nějaký takovej výkus, protože no, i když můžeme využít tuhletu metodu. A no, bude to tady lehce zahrabaný. Jo, víceméně mě to nevadí, jo, ono je to jenom grafická věc, ale dalo by se s tím asi pohrát trošku víc. Už se mi teď aktuálně už jako moc nechce. Jo, takže tady bude takovýhle jako brutální esíčko, ale říkám, má to být v podstatě vlečka. Respektive ono jako nemusíme tady ani tahat dvojkolejku, jo, ono co by určitě šlo. Jo, tak říci, tahle stanice je relativně dlouhá. Jo, ale tím pádem někde tady můžeme vzít tuhle kolej a takhle ji zaústit. A tady může být v podstatě jednokolejka. Jo, protože prostě jako kolik vlaků tady má bude jezdit. Pokud hodně, tak tady můžeme pak dát nějaký, jo, zase tady to vytáhnout a dát i tady dvojkolejku, na které se budou moc vyhýbat. Jo, ale zatím můžem nechat jenom jednokolejný. Co teda, tak tady potom bude nějaký tunel. Jo, je teda pravda, že na té druhé straně to zatím nemám úplně srovnaný. Takže to můžem asi v rychlosti. Jo, v této výšce bych to tady chtěl asi dorovnat. Tohle můžeme vyhladit, ať to není úplně ostrý. No a tady bude nějaký krátký tunel zase. No, nevím, jestli něco takovýhodle 200 metrů. 207 metrů, jo, takže zase jako 200 tun cihel, 5000 pracovních dní. Jo, ale mělo by to být asi OK. No, jediný, co tak od tady má, to musíme nějak protáhnout tady. Tady jsem si říkal, je to, no, ano, mohl jsem si to připravit, jo, ale jsem si říkal, že to víceméně asi jenom nějak uhladíme, respektive tady. Tady by se ho dalo vlastně srovnat do stejné roviny. Jenom mi tady prostě zavazí to vedení, jo, takže to je něco. No, jako přemýšlím, jestli se tohohle vedení nezbavit. Jo, ne teda trvale, ale prostě jenom ho odpojit, doterraformovat to. Jo, eventuálně. No, tady tohle vedení by mohlo být v pohodě, teda kolej povede tady. Jo. Co takovýhodle, i když ono je pěkný, že jako bagr vám to nenechá, ale kolej udělat můžete. Jo, co teda nebudu dělat, tak nebudu dělat tenhle ten oblouk. Jo, v podstatě to napojím jenom z této strany. Jo, takže někde zhruba od tady má. Jo, zase ten oblouk nebude nějak extra jako plynulej. Jo, taky to tady bude, no. Je to takový trošku rozskákaný.
Kdybychom tady zrušili ten chodník, tím pádem zrušíme tenhle ten bod, necháme to udělat napřímo. No, jediný co vidíte, vidíte ty červený žlutý tečky, tam to bude prostě, no, vypadat prostě takhle, jo, protože tady je ta pumpa. Že bychom to ještě předělali, můžeme asi. Jo, tunel zatím zrušíme. Místo toho, abychom šli kolem té pumpy, tak půjdeme s tím přejezdem někde tady. Jo, tohle by šlo. Jo, tunel bude pod tady má. No, respektive musíme asi smazat i tenhle ten tunel. Ale teda maže se po kouskách, ale... Jo, v podstatě tunel bude takhle, je tam elevace 3 metry na 200 metrů, což není až zas tak hrozný. Jo, máme vlastně takhle nějakou jednokolejku, respektive tady samozřejmě, ať to funguje na obě dvě strany. To napojíme nějak takhle. Jo, a máme víceméně naplánovanou tu vlečku. Mělo by to fungovat, říkám, pokud tady bude nějaký větší provoz, což já nepředpokládám, tak tady potom nebude problém třeba tady udělat nějakou jako druhou kolej, aby ty vlaky se vyhnuly, jo, eventuálně i tady asi by to šlo udělat dvojkolejný, jo, to místo asi na to je. Nebudu se dívat, jak moc je to jako hrbolatý, možná si pak uděláme nějaké jenom jako z pohledu toho vlaku, jak tam pojede, ale myslím si, že na některých místech tady to bude hrozný. No, dobře, hele, tohle by teda asi bylo pro dnešek všechno. Jo, udělali jsme i tohle, což jsem nečekal, tady to teda bude trošku lodovat ta skála do těch kolejí, když budeme mít větší zoom, ale s tím asi nic neraděláme. A mimochodem tohle víceméně asi můžou začít stavět. Jo, tamto jako, ne, že by ten sklad byl tady nějak důležitý. No, protože to nemusíte začít stavět, jo, tak udělejte si tady tyhle ty tovární spojení. No, na tohle budeme potřebovat lidi. Ať jako, když už můžou něco dělat, tak ať dělaj, jo, ale že by to bylo úplně potřeba se říct nedá. Jo, tady ta cesta taky, musel jsem se vykousnout víc k té skále, abych potom tady dal cestu, díky který vůbec bude muset postavit tohleto nástupiště. Ono to vypadá tak trošku blbě, jo, že vlastně nástupiště je z téhle strany, ale vykládá se na tuhle. Ale prostě tady, když bych měl tu cestu, tak jako tady nikde přes to tovární spojení nedostanu. Jo, takže tady by to úplně nefungovalo. Jo, ono teda jako, je pravda, že Honza měl pravdu, kdybych tady měl to silo s kolejema, tady bych si dal sklad s kolejema, tak vlastně to nemusím vůbec takhle řešit a postavím to krásně. Ale udělal jsem si to po svým a teď prostě za to platím tímhletím, že jsem to se musel takhle narvat. No, hele, tohle by bylo pro dnešek teda všechno. Jo, eventuálně se ozvěte do komentářů, jestli vám vadí to, že jsem prostě se vrátil ke staršímu saveu, ne teda nějak extra starýmu. Jenom proto, abychom ušetřili nějaký peníze. Jo, a příště snad, no, dojedeme nějaký ty výzkumy a zkusím ještě vymyslet, co bychom mohli plánovat, protože ono, sice tím šetříme peníze, že nestavíme, jo, ale chtělo by to expandovat, ať prostě zvládáme, no jasný, to, že chybí plodiny, je jasný, jo, chtělo by to expandovat, ať prostě zvládáme ty pětiletky. A ono není problém, když v jedné pětiletce neuděláme dva, ale třeba tři nebo čtyři průmysly. Jo, potom samozřejmě se to odečítá. V momentě, kdy máme všechny průmysly, tak neřešíme pětiletky. Jo, ale jako chce to prostě začít vydělávat prachy ve velkým. Chce to prostě tyhle ty věci. No. Dobrý, jsem se zase někdo nastěhoval. Jo, takže příště, respektive máme asi něco jako 23% vysokoškoláků. Takže já jim tady nastavím zase, aby sem nechodili studovat. Jo, a pojedem ty výzkumy v těch 20 lidech.
ať je to rychlejší. No, nicméně, díky moc všem, co jste se na tohle dívali, díky moc všem mým podporovatelům, teď je můžete vidět na obrazovce, díky všem, co poslali nějaký super díky, díky všem, co dávají lajky, komentáře, co si dali odběr, a my se uvidíme u dalšího dílu. Tak se mějte a nazdar.